Filmový festival Jeden svět pořádá organizace Člověk v tísni. Jeho 13. ročník slibuje pestrou směsici snímků s lidskoprávní tématikou. Můžeme říci, že se nám podařilo sehnat několik filmů o tématech, která nebyla tak často probírána, například Latinská Amerika nebo postkomunistické komunistické země, jako je Rusko, respektive Čína. Jedním z nich je například film Vnoučata kubánské revoluce. Pojednává o tom, jak je současná mládež na Kubě frustrovaná svými dědy, svými otci, kteří pořád vyznávají onu revoluční rétoriku, zatímco oni by nejradši měli nebo vyznávají jiné hodnoty, jako je například svoboda slova a cestování do zahraničí. Za zmínku stojí také oceněný snímek Nastupních vítězů o lidech, kteří sportují navzdory tomu, že se jejich věk blíží stovce. Problematiku lidských práv chtějí v Rožnově prostřednictvím filmu přiblížit i mladým divákům. Budou zvány školy z Rožnova a také z blízkého okolí na filmy, které byly vytipovány jako vhodné pro základní a střední školy. Jeden svět bude v Rožnově oficiálně zahájen v pondělí 4. dubna v 19:20. Během 3 dnů tady budou mít diváci možnost slédnout celkem 14 soutěžních snímků.